Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Pod jižní tribunou. Moje jméno je Tomáš Vobořile. K údivu, vzhledem k tomu, že už máme 14. díl, že stále figuruju v tomto podcastu, který se věnuje hlavně výhradně sportu. A jelikož já nejsem úplně sportovně zdatný a když se do nějakého sportu pustím, tak si u toho ideálně zlomím pažní kost. Tak proto je tady se mnou Martin Kovařík a máme tady samozřejmě hosta, kterého jste někteří z vás museli hádat, kdo to je, a my vám už teď prozradíme a představíme, kdo to je. 14. hostem našeho podcastu je momentálně trenér nejstaršího teplického dorostu, ale dříve třeba opora Teplic v památné sezóně 1998-99, Petr Fousek. Ahoj, Fugi. Ahoj, kluci. Ahoj, Péťo. Půjdeme asi úplně od začátku samotného. My víme o tobě, že jsi teda rodák z Ústí. Je to tak. A my jsme se chtěli zeptat, jak to máš vlastně s tím sportem. Jestli jsi jako rovnou začínal teda s fotbalem, nebo jestli tam figurovaly i nějaké jiné sporty? Tak samozřejmě jsem rodilý Ústečák, ale Ústecký kraj mám rád a samozřejmě sport číslo jedna byl fotbal, kam mě vlastně přivedl tady do vesnice v Ústí na Labem, do Chuděrova, můj starší bratr Fanda, takže mě bylo nějakých 6-7 let a tím vlastně začala moje fotbalová kariéra. My jsme se bavili o tom, jak to ale tehdy vlastně v rámci toho fotbalu fungovalo, protože tehdy to nebylo jako dneska, že jsou rozdělený i do věkových kategorií a podobně. Jak to tam vlastně teda fungovalo? Tak byla jenom jedna kategorie a to byli žáci a vlastně tam bylo všechno namíchané od těch 7-8 let až po 15 let, takže ty kluci byli věkově mezi sebou daleko, ale byl to jeden tým, nebyly přípravky, nebyly mladší žáci, nebyly starší žáci, takže byl jeden tým, který se snažili trenéři, tenkrát trenéři, že jo, fanouškové fotbalu, otcové od rodin, že jo, snažili poskládat tým, aspoň aby měl 13-15 kluků a takový byly moje začátky. A vy jste jakožto takováhle vesnická, vlastně vesnický tým, když tak řeknu, tak vy jste hráli i s nějakýma většíma klubama, ať už je to Ústí, Teplice nebo z okolí, tady z těch měst? Ne, to byla jenom taková tenkrát okolo Ústí, co jsou Povrly, Boštětice, Skorotice, Mojžíř, to byla taková, nejezdilo se tak daleko do Teplic, do jiných měst, ale jezdilo se tady po vesnicích v okolo Ústí. To znamená, že jakoby ta situace, co se týče těch hráčů a těch věků těch hráčů, tam byla přibližně jako stejná i v těch ostatních týmech? Určitě, bylo to stejný a ta věková, řekl bych, taková širší věková hranice tam byla ve všech týmech. Nebylo tam prostě někde, že hráli jenom 14-letý nebo 8-letý, ale byl to prostě mix různých ročníků. A v kolika letech tě vlastně ten bratr odtáhl teda na ten fotbal? Vzal mě za ruku, musel mě hlídat odpoledne a on už tenkrát hrál, byl o 4 roky, je starší vlastně, takže mě vzal za ruku, měl mě hlídat odpoledne, takže tak pojď, já tě vemu na trénink. Bylo mi nějakých 6-7 let, tam mě hodil na hřiště, hodil mi balón, já jsem si začal kopat, hrát si. Ten trénoval, že jo, a postupem času jsem se zapojil i já do týmu, protože jsem byl takový menší, ale šikovnější. A taky jsi nám říkal už vlastně, že tehdy to se netrénovalo úplně na trávě teda. Ano, netrénovalo, dřív tady v těch týmech byla všude škvára. Těch týmů, co měl travnatý povrch, bylo málo, umělky vůbec neexistovaly, takže dnešní mládež zná jenom škváru v podobě Antuky a je škoda, že ty škvárové hřiště vymřely, protože bych tam kolikrát vzal ty naše talenty, aby věděli, na čem my jsme trénovali, a ještě mám škváru tady za kůží pod kolenem. Ale to už máš jenom, to jsi tam jako nechal, ale záměrně, ne? Aby si jak takovou vzpomínku. Takovou vzpomínku na to mládí, ale samozřejmě jsme to drhli kartáčkama, mejdlem, že jo, řvali jsme u toho, když nám to rodiče nebo trenéři, že jo, kartáčovali, aby se ta škvára dostala ven, takže to mi tam zůstalo, asi jsem to pořádně tenkrát tím kartáčkem nedostal ven. A jak to bylo ještě se sportovním vybavením, jakoby, když se hrál na škváře, nevím, tam se taky hrál jako s kolíkama, nebo jak to fungovalo? Ne, dřív byly jedny kopačky, ty byly hadrový, ano, tenkrát nějaký kolíky nebo lisovky existovalo akorát v západním Německu, ale my talenti jsme vyrůstali na gumotextilkách, říkali se jim hadráky a ty jsem měl vlastně až do nějakých potom
14-15 let. No. Takže s takovýma kopačkama my jsme vyrůstali, tenkrát stáli snad 30 korun v mých začátkách. No. A dokolika ty jsi vydržel vlastně v Chuděrově? Já jsem vydržel do 13 let, do 12-13, pak mě koupila tenkrát Ústí nad Labem armaturka za tuším 8 nebo 10 balónů nových dali do klubu do Chuděrova a tím byl přestup stvrzený. Takže předpokládám, že svým svěřencům říká, že jsi stal 8 až 10 míčů. To oni nevědí a asi by si ťukali na čelo, kolik jak jsem byl tenkrát drahej. To je cena. Vidíš, v míčích. No já jsem se chtěl jako zeptat i zároveň, jak to bylo v rámci jako rodiny, to znamená, že brácha tě dotáhl na fotbal, ten hrál teda. A nějaký ostatní členové rodiny byli ještě třeba nějak zapojený do sportu, ať už do fotbalu nebo jakýhokoliv jinýho? Ne, tak my jsme vyrůstali jenom s mamkou a mamka kdysi za mladá ještě na škole občas dělala atletiku, ale jenom já s bráchou vlastně jsme zůstali u fotbalu. A bylo pro ní nějak náročný tehdy schánět vlastně fotbalový pomůcky jakoby pro vás? Tak samozřejmě tenkrát i byla možnost, že ty týmy občas nakoupili ty kopačky, ty hadrové kopačky a i chrániče, tak to nám tenkrát ty kluby, když ty rodiče neměli takovou možnost, aby vám mohli koupit kopačky, tak je dali, ale samozřejmě nebyl problém tenkrát koupit ty kopačky, protože oni vám vydrželi docela dlouho, ale byla to taková obuv, neobuv. No. Ale jsem rád, že jsem na ní vyrůstal. Jakože ti to do budoucna jako pomohlo, že když si potom se dostal k lepším botám jako na tu hru, tak najednou to bylo nebe a dudy a najednou... Samozřejmě potom ten přechod z těch gumáků, když řeknu potom na pořádný kožený kopačky, tak samozřejmě byl úplně jiný a ty kopačky kožený potom byly i drahý, takže ne každý si je mohl dovolit, ale samozřejmě to potom o ty kožený kopačky se staráš, protože byly hodně drahý a měl si jenom jedny a dával si jim lásku. Já vím, že jsem, když byli noví, že jsem s nima i spál, měl jsem je na nohách, furt jsem se na ně díval, takže tenkrát mý kožený kopačky byla událost. Ty jo, ale to je úplně zase úplně jiný svět, bych řekl, protože dneska si ten hráč, byť provleguje dokoliv, kdo prostě tak ten dostane kopačky, jo, super, no. Ale Luděl měl Pumy, ten má lepší. Tak to jako dneska je úplně jako jiný, ale tehdy si toho člověk teda vážil. A to znamená, že když si dostala takovéhle kopačky, tak zároveň se zvedla i tvoje hodnota a to už nebylo 8 balónů, ale bylo to víc, ne? No tak to bylo, že jo, když mi bylo nějakých, když jsem byl v dorostu v 16, v 17, furt v tom začátku dorostu jsem měl furt ty hadráky, protože furt byla škvára. Samozřejmě občas jsme se dostali na trávu, když byl nějaký zápas, že jo, na armě, ale většina ta škvára a ty kožený kopačky přišly 17-18 let. Já bych se ještě vrátil jenom na chvilinku k Chuděrovu. To je vlastně rodiště docela dobrých fotbalistů, protože jestli se nepletu, jak tam začínal Jirka Rošík. Ano, začal tam Jirka, vlastně Jirka je taky rodilej Ústečák, takže a ta vesnice tenkrát tam byla nějak, my jsme to měli kousek od sídliště, měli jsme to nějakých 8 minut přes kopec pěšky, takže to byla nejbližší volba toho hřiště a chodili tam, byl tam i tenkrát bývalí hráči armaturky, ať to byl Milan Darány nebo Pepa Seifer, takže tam těch fotbalistů bylo víc, ale vím, že Jirka tam taky začínal. A proč jste začínali tam, proč není, kde v Ústí rovnou? No, protože tenkrát ten klub, ta arma, že jo, nebyly žádný nábory, nedělali se žádný nábory, nějaký výběr tady těch dětí tady do těch klubů, takže se šlo tou nejjednodušší cestou na nejbližší hřiště, který bylo u bydliště. Takový paradox, že zrovna přes kopec je prostě blíž hřiště, ano, jsme sice Ústečáci, ale jdeme prostě do vesnice kopat. Ano, je to tak. My se budeme postupně dostávat právě k tomu Ústí jako takovýmu a já nevím, jestli teď možná trošku nepřeskočím, nicméně u rodičů častokrát to bývá o tom, hele, moje dítě teď začíná s fotbalem, studuje, snažíme se, aby něco vystudoval, ale on častokrát třeba vidí, hele, vidí se, že by třeba mohl ten fotbal dělat profesionálně, že by mohl i něco vydělávat. Jak dlouho vlastně trvalo, nebo jak to vlastně fungovalo u vás, než si dostal, dá se říct, nějaký jako plat, kdy se začal živit vlastně fotbalem? Do té doby tě nějak maminka živila, nebo já nevím, v té době, v těch letech tady ještě byly různý trhy a podobně, nebo možná jestli si převáděl někoho přes hranice, nevím. Jak to vlastně bylo tehdy? Tenkrát se ještě nepřevádělo, protože přes hranice musel mít buď pas nebo doložku, protože by tě nepustili nikam a střežilo se to, ale... Já, co si vzpomínám, tak potom v té armě, že jo, když mi bylo nějakých 17-18 let, tak tenkrát tam byly soutěže, druhá národní, teď je to ČFL,
Takže já jako mladý tenkrát vlastně v 17 jsem tenkrát byl v kádru Ačka a dostával jsem tenkrát 500 korun měsíčně, ale mamka mi založila tenkrát účet ve spořitelně, kam mi vlastně ten klub každý ten měsíc tu 500 posílal do té doby, než mi pak bylo 18 a mohl jsem si s těma penězma dělat, co jsem chtěl. Ale v té době 500 v 17 to nebylo jako špatný, ne? No, nebylo to jako špatný, ale nemohl jsem si na to šáhnout. No, měl jsem to na knížce, vlastně, že mi bylo 17, takže to měla pod palcem mamka. A bylo to tak ideální, asi kdybych ty peníze dostal, tak bych je asi rozfofroval, ale takhle potom jsem měl něco málo aspoň uložený. Něco malého našetřeného pro ten jakoby větší nějaký start. Ano. Protože ty si teda říkal, že jste vyrůstal jenom s maminkou, to znamená tatínek tam nebyl, nebyla tam nějaká další finanční podpora, takže to všechno táhla mamka teda. Ano. A bratr Fanda to dotáhl nikam ve fotbale? Skončil v dorosteneckém věku, potom, že ho šel na vojnu, že jo, tenkrát se chodilo na 2 roky, tak už a potom návratu z vojny, že jo. Našel děvče, založil rodinu, takže ten fotbal jako u něj nebyl na prvním místě. No a jak ty si to vlastně měl potom do rosteneckým věku? Protože já teda si zakládám na tom, že vždycky dělám velký rešerše před našima dílama, ale prostě u tebe vypátrat něco před rokem 93 je prostě jako nemožný. Od roku 93 už se dostaneme jako ke statistikám a tak, ale jak to vlastně bylo vlastně do nějakých tvých jako 21, tak jak se tam vyvíjela ta kariéra? Kariéra se vyvíjela tak, jak jsme se bavili, že jsem v 17 dostával tu 500 a potom v 18 letech vlastně tenkrát doktor Pyšný vlastně ještě teď funguje tady na klinice v Ústí, tak ten dělal vlastně doktora u nároďáku dorosteneckýho a doporučil mě ještě s jedním bývalým spoluhráčem jednomu trenéru, tenkrát do Dukly Praha vlastně, takže my jsme odjeli na zkoušku do Dukly tenkrát. Uspěli jsme tam a já poslední rok v mým dorosteneckým věku jsem byl v Praze a hrál jsem za Duklu Praha a Extraligu vlastně dorosteneckou. A jak ty to tam měl? Ty jsi tam předpokládám si i studoval teda během dorostu? Vlastně tenkrát to bylo tak, že já už jsem měl vystudováno, měl jsem 3letý obor, střední odborné učiliště a v 18 a ještě rok jsem mohl hrát za dorost, takže už já jsem pracoval vlastně, když už jsem hrál i v tom dorostu, to mě tenkrát vlastně pan vedoucí v té Dukli měl stavební firmu, takže jsem chodil třeba na 3-4 hodiny jenom ráno do práce něco dělat a odpoledne jsem chodil na tréninky, kde jsem měl i za to peníze, za tu práci, ale nemusel jsem chodit celý týden, chodil jsem třeba 2x nebo 3x v týdnu. Takže ten poslední rok v tom dorostu jsem strávil takhle, spal jsem v Praze na ubytovně a veškerý servis tenkrát, co bylo od vojáků, jídlo, spaní, takže to já jsem měl od klubu hrazený. Jaká to byla změna přejít do Prahy? No tak byla to velká změna, samozřejmě malého městečka v uvozovkách z Ústí do Prahy, že jo. Ale znova říkám, ten rok tím, že ještě byl jakoby dorostenecký, tak to bylo prima. No tak, že jo, Praha, no nějaký, že jo, tak se chodilo na diskotéky, na pivo, ale nebylo to v takový míře asi, co potom jako se chodívalo, ale v tom dorosteneckém, tím ještě, že jsem chodil jakoby ráno 3x v týdnu do práce, tak se to nějakým způsobem dalo zvládnout. Ale změna je to velká, ale znova, ubytovna vlastně Dukly byla tenkrát pod Juliskou, takže já jsem vyšel, že jo, já nevím, kolik tam je schodů, 200 schodů a byl jsem na Julisce. Ty jsi říkal, že teda v dorostu si začínal dostávat nějaký peníze, nebylo to na živobytí, musel si ještě potom nakonec, když si už nějak vlastně dodělal, tak si vlastně začal ještě jako pracovat, ale měl si už někde v hlavě, že bys to třeba v rámci toho fotbalu mohl dotáhnout nikam, že by si nemusel, nechci říct dělat rukama, jo, ale že bys nemusel dělat nějakou stavařinu, něco takového a že by si mohl si vydělávat čistě jenom fotbalem. Měl jsi to v té hlavě už tehdy v té době? Já už jsem to měl v hlavě vlastně, když už jsem šel do dorosteneckého věku, kdy mi bylo 16, tak už jsem věděl, že se chci v budoucnu živit fotbalem. A dělal jsem proto všechno. Chodili jsme dřív na tréninky, kopali jsme si, ty možnosti my jsme tenkrát měli. Dneska ty děti nebo ty kluci těch možností kvůli těm hřištím tolik nemají, ale my jsme mohli jít, mohli jsme si kopat hodinu před tréninkem, hodinu po tréninku, my jsme to měli dovolený, mohli, ty hřiště byly. Takže já jsem to měl nastavený tak, že prostě chci se živit jednou fotbalem profesionálně, chci si vydělávat a měl jsem to nastavený a šel jsem si za tím a věděl jsem,
že snad budu dobrý a že si tím fotbalem budu vydělávat. Ono to nakonec vyšlo. Ano. No a jak to teda se vyvíjelo potom? Tak byl poslední rok v dorostu, to byla sezóna kolik? 90, 91 nebo 91, 92? 91, 92. A já měl ještě tu možnost vlastně, že v roce 91 nám bylo nabídnuto, jestli můžeme jít na vojnu v Dukle. A ještě bych půl roku vlastně hrál za dorost. A bylo nás asi 5 nebo 6 tenkrát z toho dorostu, co jsme měli věk na to jít na tu vojnu. Takže vlastně 3.1.91 jsem narukoval, stal se ze mě voják a půl roku jsem hrál ještě v dorostu, ale už jsem byl vojákem. Takže jsi vlastně odbyl na Dukle i tu v uvozovkách fotbalovou vojnu. Ano, i fotbalovou vojnu, že když jsem skončil v dorostu v létě, byl jsem v kádru Ačka, byli jsme tenkrát na soustředění ve Francii, vrátil jsem se a potom tenkrát vojna byla roka půl a já od toho léta vlastně odešel do tábora, kde vlastně tenkrát VT tábor byla Dukla Praha B, takže tam jsem strávil zbytek ročního vojákování. To byla jaká soutěž? ČFL. Počkej, jak to tam ale probíhalo teda? Tam asi nebyly jako klasický kasárny a teď jdeme do lesa a podobně. Byly klasický, ale tím, že jsme byli sportovci, fotbalisti, tak jsme měli jiný režim než normální, že jo, vojáci, já nechci říct bigoši a to, protože že jo, se tenkrát říkalo, že jo, určitý části vojáků bigoši, ale my jsme měli normálně ráno odpoledne tréninky, takže jsme měli jiný režim, ale samozřejmě, co se týkalo služeb, chodit do kuchyně, nebo když se udělal nějaký průser, prohrálo se, samozřejmě výcviky, když se chodilo běhat, že jo, s velkou, malou zátěží do lesa, tak se chodilo, bylo potřeba. A v rámci té vojenské služby tam mezi teda sportovcema, potkal ses tam s někým zajímavým? Potkal, ale většina už z nich nehraje. Byl jsem třeba s Daliborem Slezákem, jo, který byl fantastický fotbalista v Bohemce, srdcař, že jo, i trénuje teď snad B tým Bohemky, takže to je jeden z těch fotbalistů, kterým jsem byl v týmu. A je škoda, že ta vojna už dneska není, protože většina všichni mladí, co jsou v dorostu a pak vycházejí z dorostu, by měli zažít tu vojenskou zkušenost, aby byli připravení do života. A k čemu by jim pomohla? Pomohla by jim ve všem. Vychovali by je, měli by pokoru, stávali by v 6 na rozcvičky. Ta vojna je pravda, že z tebe udělá chlapa. A je škoda, že to dneska už není, protože hodně klukům by ta vojna prospěla. Rozumím. A teď se teda dostáváme do roku, kdy už teda o tom něco víš teda. Už se dostáváme, kde jsme schopni dopátrat i statistiky. Takže v roce 93 návrat do Ústí. 92 v létě. Takže 92 ještě máme sezónu, kterou nemáme zmapovat. O který nic nevíme. Tam je díra roční a 92. Dostal jsem nabídku od Dukly, tenkrát podepsal profesionální smlouvu. Ale v tu dobu v Ústí se dělal nový tým, takže jsem se rozhodl pro návrat do Ústí a to bylo v létě 92. Říká, tam tě jenom přesvědčilo jenom to, že se tam dělal prostě nový tým, nebo tě přesvědčilo to, že tam odsečej z Ústí, tak jsem se chtěl vrátit? Jsem stavěl se nový tým, nový mecenář, co do toho začal dávat peníze, takže ten fotbal tam šel nahoru a samozřejmě tu smlouvu, co bych dostal vlastně v Dukle, tak tu samou mi dali v Ústí tenkrát, takže jsem se vrátil domů. Takže to bylo. Mecenář Suchánek? Je to ano, tak? Ano, pan Suchánek. A tam byly nějaký hrací automaty a takový, ne? Ten měl business. Ano, ten měl hodně podniků, měl nějaký diskotéky, kavárny, noční podniky a k tomu tenkrát začínaly hrací automaty a on měl hodně heren a vlastně to byly takový ty peníze, co se dávaly do fotbalu. Ty hrací automaty se ale v tom Ústí drží, co? Já jsem chtěl říct, že se to zase jako všechno vrací. No a takže sezóna vlastně, ty jsi tam nastupoval za Ústí v ČFL a jestli jsem dobře vypátral, tak sezóna 93-94, vlastně 14 branek a postupovali jste, jestli se nepletu. Ano, ale jak jsem přišel v tom 92., tak se hrála divize
A vlastně ten rok do toho roku 93 se vyhrála, díky tomu se postoupilo do té ČFL. A postoupilo se vlastně znovu, ano, takže hned dva postupy za sebou. Ano. Takže z divize nemáme statistiky, tak tam těch branek bylo kolik? Ježiš, to nevím, Martine, ale asi jsem nějakou dál a na nějakou nahrál, ale ty statistiky asi už se asi nějakým způsobem nejdou dohledat, protože už to byl pravěk. Ale říkám, my jsme vlastně 92-93 postoupili z divize do ČFL, další rok se postoupilo z ČFL vlastně do druhé ligy. Takže. No a v tom 93. 14 branek. Si tam, 14 branek. Já se možná zeptám, na jakém postu jsi hrál? Útočník? Nebo Střední záložník. Vždycky takový ten, jako, co něco vymýšlí, buď dá gól, nebo vymyslí přihrávku, gólovku pro spoluhráče, což potom ve finále mě vždycky těšilo víc, když jsem někomu připravil gól, než když jsem ho sám dal. No, tak to se musí nechat, to je hezký. No, tak tenkrát ty střední záložníci tam od toho byli, aby ten servis pro ty útočníky dělali, že jo, a je tady verba, že jo, divák tenkrát tady hráli v útoku, tak já jsem verbovi připravoval a byl jeho dvorní nahraváč a on toho taky hromadu, že jo, pozázel, ale to je jedno. A tehdy v té ČFL, myslím, že 34 gólů útočník Procházka? Ano, Martin Procházka. Martin Procházka, který byl pak v Jablonci, tuším. Ano, a tak. Ano. Tak kolik z těch branek si mu připravil ty? Tak, on jich dal tenkrát i hodně z penalt, ale samozřejmě na nějakou jsem mu nahrál, protože to byl kvalitní hráč a kvalitní střelec. A jak už si řekl, tak si ho potom vybrali pan Pelta do Jablonce, kde tam strávili nějakou sezónu a odehráli nějaký ligový zápasy. Takže tenkrát, ono to je i dneska, když nějakým způsobem dáš hodně branek v ČFL nebo v druhé lize, tak vždycky nějaký ten ligový tým si tě vyhlídne, dá ti tu nabídku, dá ti tu zkoušku a pak už jenom na tobě, jestli tam uspěješ. A jestli se nepletu, tak v téhletý sezóně vás vedl pan Plas, je to tak? Pan Plas, legenda vlastně Viktorky Plzeň. Ano, je to tak. V ČFL nás vlastně ved, přišel a my jsme to tenkrát vyhráli. Ale pak skončil a v druhé lize pak nás ved, to musím zapátrat v paměti. Já jsem to měl někde, ale nedal jsem si do poznámek teda, takže to, ale vím, že jsem tam ty jména viděl. A jestli se nepletu, tak i si se v téhle době poprvé setkal na hřišti se Standou Pelcem, který se vracel tehdy ze zahraničí, což byla taky asi pak do budoucna jedna z důležitých osobností asi v tvojí kariéře, ne? Tak určitě Standa se tenkrát vracel a bylo mu 37 let a taky vlastně, že jo, oslavil tenkrát pan Suchánek a tím, že by ještě Standa hrál, ale už by potom postupně přešel i na nějakou, že jo, tu manažerskou pozici, ale Standa se vrátil, bylo mu 37 let a samozřejmě svýma zkušenostmi nám tenkrát hrozně pomohl a tenkrát se ještě hrálo na stopera, nehrálo se na 4 vlajně nebo na 3 vlajně, tenkrát byl stoper prostě vždycky nějaký zkušený frajer a to byl Standa, který nám rozdával balóny, že jo, mluvil na nás, organizoval a ještě taková perlička, on se tenkrát vrátil z toho Rakouska a vlastně potom ještě byl tak aktivní, že se mu potom, já nevím, za rok nebo za dva narodili dvojčata, Míša a Tomáš, takže v jeho letech potom ještě si udělal potom do důchodu dvě děti. Do fotbalového důchodu, ano. Tehdy, aby jsme mu zase nekřivdili. Tak. Třeba to měl naplánovaný, že jo, nejdříve kariéra, končí postupně kariéra. Je to možný, on už měl dvě holky předtím, že jo, když hrál v Praze a když odcházel do Rakouska, ale furt byl nějaký takový plný testosteronu, tak to potom ještě, a má potom ještě dvě krásné děti další. No a vlastně postoupili jste teda do druhé ligy. Jaký byl rozdíl tehdy mezi druhou a třetí? Tak určitě byl velký. Tenkrát ty třetí soutěže hráli většinou amatéři, ne všichni měli ty týmy, že jo, kde brali peníze. My jsme tenkrát v té ČFL ty peníze brali, dostávali jsme je. Takže ne každý tým měl tu možnost a samozřejmě potom ta výkonnostní stránka, že jo, byla vidět. No. Tím, že jsme trénovali, že jo, dopoledne ty týmy, jako to je dneska, furt tam jsou nějaký amatérský, trénujou až po pracích, tak to bylo i tenkrát a těch týmů, co se mohlo živit fotbalem, bylo málo. No a vlastně následovala teda rok ve druhé lize za Ústí, jestli se nepletu. Ano. Pak vlastně přesun do Bohemky. Ano, je to tak, vlastně tenkrát si mě vyhlídl Dalibor Lacina, což byl manažer Bohemky. A oni v tom roce 95 vlastně sestoupili z ligy. A já jsem dostal tu nabídku
jít tam hrát. A ještě tenkrát jsem měl i nabídku z Blšanu od pana Šťastného, ale rozhodl jsem se tenkrát pro Bohemku. Taky znova po tom sestupu se tam dělal nový tým. Nějaký budoucno, chtěli to vykopat, tak jsem šel na rok do Bohemky. A jak to tam bylo? Možná jenom se zeptám teda, protože vy jste vlastně postoupili do druhé ligy s Ústím a předpokládám, že tam byly ambice se možná i dostat i někam ještě vejš do té první. No samozřejmě, tenkrát ta druhá liga byla taková bláznivá, nebylo tam tenkrát, že by tam byl nějaký tým, který chce postoupit, že jo? Bylo tam vždycky víc těch týmů, co se chce dostat nahoru, takže ta druhá liga byla kvalitní, ale nebyl tam jasný nějaký favorit, který by měl postoupit. Ale znova zase říkám, vždycky to bylo o penězích. Ne, mě to jako napadá spíš z pohledu, jako že Ústí si odevzdal dost času vlastně, seš z Ústí a bojoval si s ním a postoupil si s ním vlastně, ale nakonec se rozhodl, že půjdeš jako do Bohemky. Takže v čem byla ta síla té Bohemky, že nakonec se rozhodl, že budeš chtít pomoct Bohemce, která spadla do druhý? Tak samozřejmě byl to takový slavný klub, že jo, s obrovskou tradicí a to, že o vás má někdo zájem z jiného klubu, což jsem byl hrozně rád, že ty dvě nabídky tenkrát přišly a že jsem se rozhodl pro Bohemku. Zas to byl ligový klub, který spadnul do druhé ligy, tu tradici a ochota toho vedení udělal všechno pro to, aby se vrátilo se zpátky do té první ligy, tam byla velká, tak se jí tenkrát ten tým nějakým způsobem skládal. A ty jsi byl, jestli se nepletu, rovnou nejlepší střelec týmu se 14 brankama? Něco jsem tam odstřílel, no, v té Bohemce. A vlastně Bohemka tenkrát postoupila do ligy ze 4. místa. Protože tenkrát ještě byla ta možnost, že ten tým, co byl před váma, to mohl odmítnout. A vy jste vlastně, a my jsme jako tenkrát. A hlavně to byl rok, kdy postupovali Teplice z 1. místa z 2. ligy. A před náma byla ještě Karvina a nějaký tým a vlastně Bohemka šla do ligy ze 4. místa ten samý rok, co vlastně Teplice postoupili do ligy. K tomu se dostaneme, ale jestli jsem dobře hledal, tak tvým spoluhráčem v té době byl Petr Rada. Bohemce. Ne. Je to tak? Ne. Takže jste se minuli. Takže minuli statistiky, jsme se. Statistiky lžou. Já jsem se chtěl zeptat, jaký byl Petr Rada spoluhráč. Ale měl jsem tam třeba Milana Fukala, že jo, známý fotbalista Sparty, Tomáš Kuchař, který hrál za Bohemku, že jo. Jirka Novák, bývalej Tepličák, taky, že jo, taky v Bohemce, že jo. Tenkrát ještě tam byl Viktor Dvěrník, že jo, který taky hrál za Spartu, že jo. Takže těch hráčů a Jirka Tymich, taky obrovská Sadílek, že jo, Láďa. No takže ten tým tam ty jména měl a bylo na tom, jestli nás podaří se nám postoupit do té ligy, což se potom ze 4. místa podařilo. To je hodně zajímavý, jako že postoupíš do první jako ze 4. místa, že jako ještě jako jeden postoupil automaticky by ty Teplice, že a ještě dva to odmítli. Teda. Ano, protože na to asi neměli peníze, finanční zdroje a Bohemka to dostala tu nabídku ze 4. místa a skočila potom a tak jsem jí snad trošku pomohl, že vlastně ten rok se vrátila Bohemka. No jak se teda seběhlo ten přesun do Teplic? Protože vlastně ty jsi šel s tím, že vykopeš Bohemce ligu, což se povedlo, ale přesto teda přišel přesun zpátky na sever, i když o pár desítek kilometrů dál než předtím. Tak povedl se ten postup do ligy, ale během vlastně jara už za mnou přijel na návštěvu pan Hrdlička a pan Cerman tenkrát a tenkrát už ty Teplice, já nevím, jestli dvě kola před koncem nebo tři měli už jistý postup tenkrát do té ligy, tak byl jsem rád, že byl o mě zájem. Zase bych se vracel do Ústeckého kraje, kousek do Teplic, takže byl jsem rád o ten zájem a jsem rád vlastně, že tu nabídku jsem dostal prostě, kterou jsem akceptoval a tak jsem se ocitnul tady v Tepličkách. Takže vlastně příchod 1996, tak jak moc se změnil stadion za těch 28 let, jestli to teď rychle dobře počítám? Tak změnil se hrozně. Vlastně už za nás, za tu éru, co jsem tady pak působil těch 5 let, vlastně ten stadion jakoby prošel veškerou rekonstrukcí. Děkuji ti, Tomáši. A tenkrát to byl jenom takový betonový ovál, ale postupem času, že jo, nový sedačky, zastřešení, dělali se vnitřky, kabiny pro hráče, veškerý servis a ten stadion prošel velkou změnou. Velkou změnou, co si pamatujeme my,
dnešní, že jo, dnešní už pamatuju ten stadion takhle, jak vypadá, ale my, co jsme měli možnost nějaký ten v uvozovkách řeknu pravěk toho stadionu zažít, tak prošel neskutečnou změnou. A jak vzpomínáš na ty začátky jako takový? To znamená, že přišel jsi sem prostě do klubu, kdo tady všechno byl, jak ti přijali tehdy v té době? Tím vlastně, že se budoval taky, nějaký jádro toho týmu tady zůstalo tenkrát, ale přiváděli se hráči, že jo, byl to první rok v lize, že jo, pod trenérem Cermanem, kde bylo nejdůležitější se zachránit v lize, což bylo hrozně těžký, protože ta kvalita toho, těch týmů v té první lize byla úplně jiná než ve druhé lize, takže ten rok celý pro nás, ten první seznamovací v lize byl náročný, hodně náročný. A byli jsme hrozně rádi, že jsme se po tom roce zachránili v té lize, protože to byl velký úspěch. A byl to zároveň, byl to jako nějaký velký boj, já nevím, jak to tehdy probíhalo, jako jestli to byly jako velký nervy, jako jestli tady... Samozřejmě byly to, myslím si, až do posledního kola, kde vlastně se rozhodovalo mezi náma a Karvinou, tuším, a Karvina hrála poslední kolo v Brně snad a Brno vyhrálo 3-0 a my jsme snad hráli v Drnovicích, teď nevím, jestli jsme tam prohráli, ale vím, že Karvina musela prohrát v Brně a prohrála 3-0 a díky tomu jsme se udrželi v lize. Jestli to tak je, museli byste se zeptat chodící kroniky Pavla Verbíře, protože ten ví úplně všechno. Ale já si pamatuju, vy jste tam měli dobrý začátek v té sezóně, to si matně jako vybavu, a potom vlastně přišly nějaké jako horší měsíce. Bylo to tak, že vlastně ten začátek té sezóny byl takový ten jako nováčkovský drive, co ty týmy většinou mývají, když takhle postoupí do ligy? Určitě začátek, si myslím, že jsme remizovali v Plzni a teď nevím, druhý nebo čtvrtý kolo jsme měli doma Slávy, vlastně přišel plný stadion vlastně a ten elán, ten nováčkovský elán a ta euforie těch lidí tady vlastně, tak jsme tenkrát tu Slávy porazili 1-0 a nastartovalo se a jelo se, no, ale říkám, ta první sezona jako nováček je vždycky hrozně těžká. A ty jsi zmínil trenéra Cermana, tak jak moc byly náročný jeho tréninky, které byly asi pověstný? Tak samozřejmě ty tréninky byly náročný, jo, byl to trenér ze staré školy, ale férovej, spravedlivej a co řek, to platilo, ale tenkrát ty tréninkové jednotky byly úplně daleko jiný, než jsou dneska, daleko více běhalo, bez míče, my jsme furt lítali tady na Moldavu, nahoru, že jo, nás odvez autobus, tam se běhalo, že jo, dvoufáze, třífáze, posilovna, takže toho míče nebylo tolik, ale byla tam důležitost té fyzické stránky, abyste byli připravenou na tu sezónu, že jo, protože fotbal tak nějak jsme hrát uměli, ale prostě ten drill fyzický, ten byl velký. A jak často jste běhali tady schody na tribuně? Máš je spočítaný? Nemám je spočítaný, protože toho bylo tolik, a tak to radši nepočítám. A samozřejmě i teď, když já mám někdy letní nebo zimní přípravu s klukama, tak tam občas ten trénink, ty schody zařadím, aby věděli, čím jsme si procházeli my. No a jak moc jakoby složitý vlastně to fotbalové pojetí pana Cermana bylo pro tebe jako pro toho, ten fotbalový typ, že, protože on byl hodně i jako přes tu defenzívu a tak, tak pro tebe jako pro ofenzivního záložníka, tak jak moc bylo jako těžký vlastně se přeorientovat na ten jeho fotbal? Tak samozřejmě bylo to těžký, ale tenkrát bychom nemohli hrát nějaký otevřený fotbal, my jsme se museli odrazit od dobrý defenzivy a od tý se všechno odvíjelo, takže dobře bránit a vždycky dopředu jsme něco vymysleli nebo se nám něco povedlo, ale tenkrát ta defenzíva byla důležitá a té fotbalovosti tam nebylo tenkrát v těch začátkách, ale samozřejmě pan Cerman, když si neplnil své povinnosti, jak tě posadil na lávku a bylo a nevysvětloval ti důvody, nic, prostě si další zápas nehrál, ale my jsme třeba hráli, si pamatuju, nějaký zápas z osobky na ty hráče, což tenkrát bylo normální věc, že jsi dostal hráče, kterýho ti ten trenér řekl a ty jsi se s ním vlastně 90 minut si s ním musel běhat. Neříkám, že o poločase si s ním musel jít na záchod, ale musel z toho hráče, kterýho jsi měl hlídat, tak si ho musel hlídat a to ti neodpustil. No. No a pak přišel vlastně trenér Pešice a s ním asi nejslavnější období Teplic, nebo minimálně jedno z asi z nejslavnějších. Tak v čem pak byla jakoby ta změna v tom, že vlastně najednou se začalo jako postupně dařit? A... Po tom roce vlastně, co jsme se udrželi pod tím panem Cermanem, přišel, jak už si říkal,
pan trenér Pešice, že jo, kvalitní trenér, že jo, známý trenér, tady působil ve Slávii, měl už něco za sebou. A v tu dobu, když jsem přicházel, tak už se i začali kupovat nějaký hráči, posily, vydali se peníze a pomalu si nějakým způsobem začal sedat ten tým, což vlastně postupně během 3 let, co tady pan trenér Pešice byl, že jo, vyústilo tou sezónou 98-99, když se nám povedl fantastický úspěch. Byla ta změna i třeba v tom, že přišel vlastně Míša Bílek? Přišel Míša Bílek a chodili různý kluci, těch příchodů bylo tolik a přicházeli kvalitní hráči. Takže se ten kádr vždycky kvalitně doplnil, protože nějaká kostra toho týmu tady byla kvalitní, tak se ho potřebovalo jenom doplnit a ono si to potom postupně tím rokem sedlo, až byla ta fantastická sezona. Já jsem si říkal právě, v čem byla ta změna, protože to je takový jako aktuální téma. Spousta lidí si říká, sakra, teď třeba aktuálně Teplice zase se úplně tolik jako nedaří. Co se musí dít pro to, aby se něco takového stalo? Ty jsi říkal ale, že to nebylo hned, že to bylo jakoby v návaznosti v několika let, než se vlastně k tomu dopracovalo. Bylo to teda o nákupu těch nových hráčů, anebo to bylo i o ničem jiném? Samozřejmě bylo to o nákupu těch hráčů a samozřejmě chvíli trvá, než ten trenér, že jo, nějaký styl herní a chvíli to trvá, než si to sedne a ten trenér Pešice na to ten čas měl. A my jsme ani jako nečekali, že se povede nějaký ten úspěch, co vlastně bylo 98-99, ale postupem času prostě ty kluci, co přicházeli, kvalitní, zapadli, stala se z toho týmu jedna parta velká, jedna rodina, která táhla za jeden provaz, která chtěla mít nějaký úspěchy, chtěla vyhrávat zápasy a rok od roku se to zlepšovalo, až to vyústilo v tu sezonu. No a já jsem to tady měl jako dotaz připravený. Na začátku té sezony 98-99 věřili jste, že by vůbec něco takového se mohlo stát? No, nevěřili jsme tomu vůbec, protože první domácí utkání jsme prohráli doma s Bršanama. 2-3. A to byl takovej, a Bršany byli nováček, takže tu naši takovou tu euforii nám ty Bršany úplně vzali. Samozřejmě jsme tenkrát i dostali pokuty od pana Hrdličky, protože prohrál s nováčkem doma 3-2. To vůbec nebylo ideální pro začátek, ale potom nějakým způsobem se ta sezona rozjela, jeli jsme zápas od zápasu a ve finále té sezony vlastně 2 prohry s Bršanama nám, že jo, sebrali titul, protože tenkrát těch 6 bodů, co bychom měli s Bršanama, bychom měli mistrovský titul. Takže nováček vás připravil o titul? Ano, sebral nám 6 bodů. Prohráli jsme jak doma, tak i tam 3-1 nebo 3-2 taky. Takže to nám snad dával Dušek tenkrát góly. Takže i Bršany nám vůbec nesedly. Tak to je škoda. Dostávám se na tvoji oblíbenou otázku. Ano, já vím. Protože samozřejmě pak je otázkou, jelikož to bylo jedno tady z těch letích období, tak jak vlastně probíhaly potom oslavy. Ale možná se zeptám jinak. Nejdříve to rozdělíme, protože druhé místo. Oslavovali jste nebo jste byli naopak jako zklamaný právě, protože to nakonec bylo druhé místo, anebo toto první, že to bylo jenom fakt krůček přišlápnout jenom ty Bršany. Potom vlastně v závěru té sezony už, když se blížil ten památný zápas tou Slávií, takže už jsme se soustředili jenom na Slávii, že jo? Protože tím zápasem buď bude Liga mistrů, nebo nebude Liga mistrů. Takže všechno směřovalo k tomu zápasu. Ještě jsme ho museli vyhrát o 2 góly. Ještě myslím, že to bylo předposlední kolo. Hráli jsme doma na Stínadle, kde byla fantastická kulisa, prodáno neskutečný blázinec, kde se to nakonec povedlo, ten výsledek 3-1 a myslím si, že se hrál v sobotu nebo v neděli, ale slavili jsme až do středy. Bylo to až tak dlouhý oslavování? Bylo to až tak dlouhý, my jsme ji dostali volno, takže proběhly oslavy, byly opravdu jako tenkrát, byly 2 až 3 dny, kdo vydržel, někdo se šel vyspat, pak se znova vrátil, jo, takže opravdu jsme tenkrát slavili až do středy, myslím, že až ve středu jsme měli první trénink nebo ve čtvrtek. A v sobotu jsme hráli pak v Olomouci. Dobře, tak kde začínaly ty oslavy? No tím, že jsme nastoupili do autobusu, tenkrát Tomáše Krause, který jezdil pro Teplice, tak jsme nastoupili do autobusu, jezdili jsme tady po centru, že jo, okolo Kašny, okolo náměstí, že jo, všude jsme zastavovali, zdravili, pak jsme přijeli sem na stadion, tady proběhli, že jo, doutníky v kabině, první pivka, no a pak už se šlo hospoda od hospody, že jo, hlavně se chodilo tenkrát Pepovi Vojtkovi, že jo, do baru, Pepe Bar,
tak tam se, ale myslím si, že jsme prošli všechny podniky, co vůbec byly, a vždycky jsme se někde zastavili, sedli, a jestli bylo ráno, odpoledne nebo noc, nám nějakým způsobem nekrát bylo jedno. Jak dlouho jsi vydržel ty? Já si myslím, že každý tak v průměru ty dva dny vydržel. Občas se šel někdo vyspat, někdo se vyspal, že jo, v té hospodě přímo, že jo, na hodinku, na dvě, si dal čelo na stůl, ale pak se zbudil a jelo se dál, takže se dalo odpočívat i během těch oslav. Nebo se odešlo sem na stadion, že jo, do kabiny, kde jsme měli sedačku, výřivku, že jo, mohli jste se chvíli vykoupat, natáhnout se a jít znova za týmem. Vy tady občas právě s hráčima, co tady hráli v Teplicích a měli tuhle tu éru, kdy právě oslavovali, se snažíme z nich občas dostat jakoby něco, co třeba ještě nevybublalo ven, buď tehdy nechtěli a teď už by to možná tolik nevadilo. Je tam i nějaká historka za tebe, co si vzpomeneš, co možná byste asi dříve říct nemohli, teď už by to mohlo být ven? Víčovače, já ti ani nevím, jako, protože těch historek bylo takových hodně mraky, že a ani ti nezůstane nějaká v paměti, která by byla prostě topová, že jo, ale a vždycky bylo zápisný, nebo po sezóně, že jo, tak vždycky, nevím, my jsme byli taková parta, že jsme do toho dávali vždycky všechno. A jak jsme byli parta na hřišti, jak jsme byli v hospodě a obráceně. A to je základ vlastně i dneska nějakého týmového úspěchu. Bez party to prostě nejde. No, dostáváme se k tomu, že vlastně po druhém místě následoval dvojzápas s Dortmundem, tak vybavíš si ještě léto 99, když bylo losování vlastně toho posledního předkola a zjistili jste, že to bude Dortmund? Tak my jsme vlastně měli přípravu a my jsme se to dozvěděli na soustředění ve Francii, kde jsme byli tenkrát na dvojzápase posledním na herním soustředění a byli jsme v autobuse. A myslím si, že tam někdo říkal tenkrát, že tam zbývaly poslední dva týmy. Dynamo Kyjev a Borussia Dortmund. Takže bylo štěstíčko, že jsme dostali Dortmund a nemuseli jsme tenkrát cestovat na Ukrajinu, protože Dortmund byl tenkrát pojem. Takže jsme byli hrozně rádi a dozvěděli jsme se to na soustředění ve Francii vlastně. No a byli jste nadšený, nebo probíhalo před tím losem takový to, co, že dneska se většinou v těch kabinách typuje, koho asi tak jako můžem dostat a tak, tak nebo koho by ten hráč chtěl dostat, tak jo, pamatuješ si třeba, koho ty jsi měl jako vysněnej jeho soupeře? Martine, já ani nevím tenkrát vůbec, jaký týmy jsme mohli dostat, jo, protože ty informace nebyly takový. Jakože bychom si ještě i jakoby sázeli a typovali, jaký tým dostaneš, takže to určitě nebylo, až potom jsme se prostě dozvěděli ten Dortmund a bylo to, my jsme ani nevěděli, na jaký týmy můžeme narazit, jo. Nevím, jestli to bylo tajný tenkrát, nebo prostě těch informací tenkrát nebylo tolik. No a vzpomeneš si, co první si řekl, když někdo řekl, hele, tak dostali jsme Dortmund, neřekl jsi něco takového, ježiš. My dostaneme na prdel. No tak samozřejmě, jako když se dostal Dortmund, na jednu stranu hrozný tahák pro diváky, na druhou stranu hrozně těžká práce pro nás. Ale samozřejmě Dortmund tenkrát byl top tým Německu, který neustále i v létě vlastně v tom přestupním okinku, než měl s náma hrát, že ho utratil 80-100 milionů marek tenkrát, za hráče, který přiváděl za 24 milionů Ikebu, že jo, a tenkrát Bobiče a vlastně Dortmund tenkrát byl vlastně německý nároďák. A když jste šli potom do toho samotného zápasu, toho prvního, a jak jste se cítil, jako, byli jste jako s respektem, byli jste jako trošku jako stažený a pak jste se jako nějak přivykli, nebo jak to vlastně probíhal ten první zápas? No byli jsme hodně stažení. Byli jsme hodně stažení do defenzívy, protože to první utkání doma vlastně nám ten Dortmund moc nedovolil, ale samozřejmě i nějaký šance jsme tam měli, nějaký hlavičky, já jsem tam měl taky takovou střelu z vápna, kde by to Lehmann chytil, ale bylo to takových šancí bylo málo, protože ten respekt tomu týmu byl tenkrát velký, neskutečný a my jsme měli za úkol hlavně nedostat nějaký ranec doma 3, 4, 5 gólů, kde byž už jsme jeli do odvety a už to bylo zbytečný. Tím, že jsme tady prohráli 1-0, i ten gól byl takový divný, tak furt to do té odvety bylo otevřený a i v té odvětě jsme měli, si myslím, šance na to zremizovat ten zápas a potom jít do nějakého prodloužení a do penalt. Tam si myslím, že v tom Dortmundu jsme měli víc šancí než tady doma. Právě jste doposlouchali část podcastu Pod jižní tribunou, která je volně přístupná na podcastových platformách a sociálních sítích.
Celý díl najdete vždy na herohero.co/podjižní tribunou.